Franz Kafka se narodil 3. července 1883 v Praze a zemřel 3. května 1924 v rakouském městě Klosterneuburg. Vystudoval právo a byl zaměstnán jako úředník u pojišťovny. Nikdy se neoženil. Byl nekuřák, abstinent a vegetarián. Onemocnil tuberkulózou. Za nejdůležitější Kavkova díla jsou považovány romány Proces, Nezvěstný, také zvaný Amerika, Zámek a novela Proměna. Stěžení část Kavkova díla byla za jeho života téměř neznámá, publikoval jen několik povídek. Proslulým autorem se Kavka stal až po své smrti. Důležitými motivy jeho tvorby jsou pocity vyřazenosti a izolovanosti, kontrastu s tím je často humorné a ironické líčení. Ukončení příběhů jsou zpravidla tragická a bezvýchodná. Kavkova tvorba bývá často námětem pro divadelní představení jak u nás, tak v zahraničí. Nyní se můžeme setkat s Kavkou na jevištích těchto českých divadel. Švandovo divadlo, Studio Y, P divadlo a Divadlo Husa na provázku. Proměna Proměna je novela, vydána roku 1915. Považuje se za jedno z nejhumornějších kavkových děl. V příběhu vystupuje obchodní cestující Řehoř Samsa, který se jednoho dne probudí ve své posteli jako jakýsi nestvůrný hmyz. S proměnou Řehoře dochází i k proměně vztahu jeho nejbližších k němu samému. Příběh je jasný. Symbolicky ale může povídka vyjadřovat nespočet možných výkladů. Například jakýsi profesor německé literatury uvedl ve své knize na 130 různých možností, jak se dá kniha vyložit. Tato novela má však určitě mnoho spojitostí s životem Kafky a jeho vlastními pocity. Kdyby jen byl mohl Řehoř promluvit se sestrou a poděkovat jí za všechno, co pro něj musí udělat, Hned by byl její služby snášel snáze, tak to tím však trpělo. Sestra se ovšem snažila zahladit, pokud možno trapnost celé věci, a postupem času se jí to též samozřejmě vedlo líp a líp. Jenže i Řehoř s časem všechno mnohem lépe rozpoznával. Už to, jak vcházela, bylo pro něj hrozné. Sestra vešla, ani nestrácela čas zavíráním dveří, ačkoliv jinak velice dbala na to, aby každého ušetřila pohledu do řehařova pokoje. Rovnou běžela k oknu a chvatnýma rukama je do kořán otevřela, jako by se málem dusila. Zůstávala též, ať bylo sebe víc chladno, chvíli u okna a zhluboka dýchala. Tím lítáním a lomozem děsila řehoře dvakrát za den. Celou tu dobu se třásl pod pohovkou a přitom viděl velmi dobře, že by ho toho jistě ráda ušetřila. Jen kdyby byla sto vydržet při zavřených oknech v místnosti, kde byl řehoř. Jednou bylo to jistě už měsíc od řehořovy proměny a sestra neměla už přece nijak zvlášť proč žasnout nad řehořovým zhledem. Přišla trochu dřív než jindy, a zastihla ještě řehoře, jak nehnutě a v postoji věru úděsném vyhlíží z okna. Řehoře by bylo nepřekvapilo, kdyby byla nevstoupila, překáželi totiž, takže nemohla otevřít okno. Ale ona nejenže nevstoupila, úskočila dokonce a zamkla za sebou. Někdo cizí by si musel pomyslit, že na ní řehoř číhal a chtěl jí kousnout. Řehoř se ovšem i hned schoval pod pohovku, ale musel čekat až dopoledne, než se sestra vrátila. A zdála se mu mnohem neklidnější než jindy. Z toho viděl, že pohled na něj je pro ní stále ještě nesnesitelný a nutně bude nesnesitelný i nadále a že se asi hodně musí přemáhat, aby neutekla už při pohledu na malý kousek jeho těla, jímž vyčnívá spod pohovky. Aby ji ušetřil i tohoto pohledu, odnesl jednoho dne na hřbetě na pohovku prostěradlo. Potřeboval na tu práci čtyři hodiny. A upravil je tak, že byl teď úplně zakryt, aby ho sestra neuviděla, ani kdyby se sehnula. Kdyby se domnívala, že to prostěradlo je zbytečné, mohla je přece odstranit. Vždyť to bylo dost jasné, že se řehoř neuzavírá tak na dobro jen pro zábavu. Ale ona nechala prostěradlo, jak bylo. A Řehořovi se dokonce zdálo, že zachytil vděčný pohled, když jednu chvíli prostěradlo opatrně hlavou nadzdvihl, aby se podíval, jak sestra přijala nové zařízení.